Tak, Tomáši, dobrý večer. Dobrý večer. Já vás vítám u našeho povídání o podnikatelských úspěších i neúspěších a ostatním bych vás ráda krátce představila. Tomáš Klápa po většinu svého profesního života se podílí na realizaci developerských projektů. Byla jich dlouhá řada a já bych ráda zmínila například Terasy Červený vrch, Vila Bianca a nebo Portheimka Centrum. Dnes zde zastupuje projekt Korzo Břežany, což je soubor nádherných budov, které vytvořily nové dolnobřežanské náměstí, což je obec nedaleko Prahy. A co je zajímavé, tak je to, že Tomáš tenhle ten komplex v 2005 startoval, poté na pár let odešel a teď se do něj zase vrátil a společně s kolegy se snaží takový refresh tohoto unikátního projektu. Tomášovi je 45 let a podniká 21 let. Tomáši, já jsem bydlela dlouhá léta nedaleko Břežan, sledovala jsem projekt a vím, že měl několik takových poměrně krizových momentů. Pojďme k tomu roku 2005, jak to začalo a proč vlastně krize? Tak projekt výstavby náměstí Břežany začal v roce 2005 přípravou dokumentace pro územní rozhodnutí a pro stavební povolení. V podstatě byl připraven v době, kdy se na trhu všem dařilo. Bylo to období, kdy v podstatě nemovitosti každým rokem se zvyšovala cena, všem se dařilo. My jsme bohužel ten projekt dokončili do doby, kdy nastala světová krize na trhu s nemovitostmi. V roce 2009 byla kolaudace. A klienti v té době v podstatě nebyli připraveni se tolik zadlužovat, ceny naopak mírně klesly oproti našemu očekávání. A tak projekt vlastně se dostal do fáze, kdy na jedné straně financující banka už neviděla na ty svoje peníze a dostala vlastně obavu z toho konce a docházelo vlastně k nějakým, řekněme, závažnějším dohadám mezi financující bankou a hlavním investorem. Takže výsledek byl jaký vlastně té stavby? Výsledek byl takový, že zejména teda pro obec to bylo, že jsme ten projekt dokončili, že jsme ho dodělali, že byl skloudovaný, doprodali se postupně ty byty a dnes teda po 10 letech se vracíme vlastně zpátky k těm, zejména k těm obchodům, kdy doběhly ty původní smlouvy a my s nějakým odstupem času se snažíme nastavit nový obchodní koncept, který by odpovídal dnešní době. Tomáši, můžeme si z toho vzít nějaké poučení, třeba co jste měli udělat lépe v tom roce 2005 až 2008, což byla ta první fáze? Tak určitě ponaučení pro nás je, že tak velký projekt mimo Prahu byl velmi ambiciózní a možná bylo lepší ho etapizovat na několik částí, ale pak by to zase trvalo déle a bylo by to zátěží pro obec. Jsou Břežany v něčem specifické? Je ta obec něčím jiná třeba než ostatní a tím pádem i ty projekty tam se mohou chovat jinak? Tak obec je, Dolní Břežany jsou díky našemu panu starostovi zejména velmi významnou obcí, kde byly postaveny dva největší nebo nejznámější výzkumné pracoviště v republice. Jedno se nazývá ELI, druhý HighLIS. Jedná se o mezinárodní pracoviště, kde pracují týmy z celého světa a to přináší obci určitý svý výhody a samozřejmě je to velký rozdíl proti některým jiným obcím na okraji Prahy. Rozumím. A ještě mi povězte, v čem třeba měly problémy obchodní prostory, protože vím, že Břežany, právě to náměstí, je tam spousta obchodních prostor, ale mnohdy nebyly naplněné. V čem byl problém? Tak problém byl v té době v tom probíhajícím soudním sporu, dneska už je to dořešeno, takže myslím si, že to bude fungovat. Skvěle. Vy jste pár let v tom projektu vlastně nefungoval. Jak jste to pociťoval, když vy jako místní dolnobřežaňák jezdí okolo projektu, který ne zcela dobře funguje? Byly k tomu nějaké pocity? Tak bylo nám to určitě všem tak nějak líto, trápilo nás to a tak, jak se říká, všechno má svůj čas a nakonec se to nějak dotáhne ke zdárnému konci.
Tak já doufám, že dotáhne, protože vy jste teď znovu s týmem vlastně v čele tohoto projektu a snažíte se o refresh. Co ten refresh bude znamenat? Co vlastně, jaké kroky děláte? Tak my se snažíme v podstatě sehnat nájemce, aby ta nabídka těch obchodů byla pestrá, aby tam bylo více menších partnerů. A v současné době vlastně dokončujeme do obsazování těch jednotek a od příštího roku to bude plně obsazený. Budou třeba nějaké další akce na náměstí, protože vím, že se tam pořádá řada zajímavých akcí, budou ještě nějaké další? Ano, plánujeme a možná i tady s některými partnery, které jsem dnes potkal, tak děláme nějaké společné akce. Bude možné vlastně vidět na našem webu potom, jaké věci budeme připravovat příští rok. Je nějaký způsob, jak třeba tenhle ten projekt vám pomoct nastartovat? Koho vlastně hledáte? Nové klienty do obchodních prostor, nebo spíš zákazníky, nebo někoho, kdo bude pořádat další akce? Kdo je vlastně cílem teď vaším? Tak my převážně teď hledáme zákazníky. Potřebujeme pro ty, kteří tam podnikají, mít více zákazníků, takže když bys tady z řad vás jste měli nápad na nějakou společnou akci, prezentaci, nebo já nevím, módní přehlídku na náměstí, nebo tady s některými z vás nějaký team buildingy, tak budeme moc rádi, když se nás obrátíte. Skvělý. Tomáši, já děkuju moc, držím celému projektu i vám palce a věřím, že Dolnobřežanské náměstí ožije ještě více a bude vlastně k užitku všem místním občanům i těm okolním. Děkuju, naschledanou. Děkuju za pozvání.